Hej brácha, mohl bys pro mě něco udělat? Vole, mluv se mnou normálně. Hej brácha. Děláš si prdel? Kurva. No dobře, jsem velký píčus. No to teda seš velký píčus. Kurva. Dělej, ty vole, už tam si hodinu. Dělej, ty tam. Co tam děláš tak dlouho? Čekej! Dělej, vole, okamžitě výlet! Hahaha, čuráku! Kurva, policaj! Rychle pryč! Jedu, tady. Skopečka. Ty vole brácha, dělej, už mě tam pomoct, hraješ už hodinu, kurva. Ne, jak chci hrát. Hej, nejste si spolu vypuzeranti. No! Motherfucker! Ty vole, ale já to nechci pít. Vole, dělej, nebuď sračka, napij se, dělej. Dělej, chlastej, dělej. Na, a teď si dej cígo. Ty vole, to taky. No dělej, kus, teď si cígo. Ty vole, co to je? Kurva, to nebylo cígo, to byla tráva. Do prdele. No kurva, do prdele. Hej bracha, že ty seš buzí? Přiznej se. Nejsem, vole. Já ti nevím, ty vole, ti 16, nikam nechodíš, nikým se nebavíš. Tohle dělají buzny, co si to nechtějí přiznat. Já už jsem měl holek milion. Jo? Vážně, takže už nejsi panic, jo? Takže už jsi nějakou šukal? Jo, všechny. Dobře. Drž hubu, vole, starej se o sebe! Buzno. Ty vole, já nemám bratra. Co? Zastřel se! Já jsem vyhrál! Ne, nevyhrál, to je podvod! Nevyhrál jsi! To je podvod! Kámo, kurva, dej si to potichu, dej si sluchátka. Nemám sluchátka, vole, mi je kup. Ty vole, nebudu ti kupovat sluchátka, ty debile, jeden vole, pocet. Co, píčo? Nic, píčo. To bych řekl, píčo. Hej, vole, podej mi to. No to, dělej, podej mi to. Tohle? No jasně, podej mi to. Vole, podej si to sám? Ty vole, kdyby Bůh chtěl, abych si podával věci sám, tak by se nenarodil ty? Trochu přemýšlej, debile.